Čauko lidi, jsem Jakub Šťastný a vítám tě u dalšího videa. V dnešním videu budeme konečně vyměňovat vlastně gumové lišty, co jsou kolem oken, tady tyhle lišty, na to těsnění, mě se to trolí jako prase prostě. Celkem dost E60 na to trpí, to samé tady vzadu. Prostě už se to úplně rozpadá, drolí se to na sračku. A po 4 letech už je asi čas se podívat konečně na to a dát je tam nový. No, takže sehnal jsem si nový lišty. Je to celkem problém sehnat, jelikož jsem je v finále musel objednávat ze Slovenska, jelikož v Česku neměli tu přední, tady tuhle si myslím, že měli jenom zadní, ale neměli přední. Tu jsem teda pak musel dohledávat podle OM čísla všude na nějakých stránkách. No a nakonec jsem to našel na jednom slovenském e-shopu, kde mi to poslali. Jinak tady můžete potom vidět, že vrchní těsnění zadního okna. Toto je právě ono, co jsem pak nemohl dohledat. Dohledal jsem to podle OM čísla. To je právě ten předek a zadní spodek. No každopádně, platil jsem dohromady 2500 za všechny ty lišty, nebo všechny ty těsnění vlastně kolem oken, což jako 2,5 je celkem dosti, ale už jsem to obětoval, už jsem se na to nechtěl koukat, jak je to prostě volezlý, škaredý. A vím, že někteří z vás mi za to hejtovali, že bych se na to měl teda podívat. Ale ve finále, když je to takhle volezlý, ničemu to úplně extra nevadí, protože to okno není s tou gumou slepený dohromady. Ale ta guma tam je jenom pouze vložená, jak kdyby, jo? Že to je jak kdyby na tom okně kolem dokola obeplý. Není to tam lepený, netěsní to nějaký spoje, co se týče jako dovnitř do auta, aby nezatíkalo a podobně. No, takže já to jdu vyndat z toho ven. Tady, no vyndat, možná si vezmu jenom. Asi bude celkem srna to vykuchat. Se bude opravdu pěkně pod rukama. No každopádně to jdu dát ven a dám tam ty nový. Máme účelního okna dole. A teďka vlastně musíme vybrat celý ten bordel, co je tady v tom. Jak se to pomalinku dere. Celý tady ten nános vytáhnout ven, vyčistit to a pak tam teprve můžeme nalepit novou. Nejlepší na vyfoukání toho bordelu by byl samozřejmě kompresor nebo vapka. Tady bohužel nemáme, takže tam nastříkáme tady tenhle odstraňovač hmyzu, aby mohl něco málo naleptat. Strčíme toho hadru a pomocí šroubováčku tu hadru protáhneme až na konec a vytáhneme snad ten největší bordel, co by tam mohlo být. Tady máme vlastně tu přední těsnící gumu nebo lištu, jak bych to nazval. A teď je to tak, jak by to mělo být. A je to prostě humáč, co z toho zůstalo. Jakože, jestli tohle z toho vypadá jako oligo a toto jako... to je prostě. Každopádně, není to žádná placená propagace, dělám to pro sebe. Dělám jenom takový videonávod, jak to vyměnit, protože na netu jsem našel asi jenom jedno video. Vlastně tohle to celé se zafrčí takhle pod okno, nebo na to okno. Takhle. Tady tohle s tou drážkou vlastně je na okno a jak je tady to proužek, tak to je vlastně izolepa. A jak to bude zasrčený celý pod oknem, tak se stáhne ta ochrana izolepa tady vlastně a přitlačí se to celý na vyčištěné okno. Takže přední lištu máme hotovou. Takže to vypadá normálně. Takže já to budu zase sundat. Sundám teda tady ten spodek. Plus vlastně celý tady to účko. To je jako jedno velké těsnění účkový. Takže to taky sundám dolů.
prostě stáří vzalo za vlast. Ta guma celá rozpraskala. To jste se mohli sami vidět na tom videu, prostě jak ty kusy té gumy tady tenhle z té strouchní věly a lítá to úplně do pryč. Takže každopádně takhle na to na nějaký srovnání před a po. Tak, gumový těsnění máme na oknách, jsou na místě tak, jak mají být a vypadá to pěkně. Musím říct, že zpracování je fakt jako vyloženě pěkný a sedí to tam krásně. A to i vlastně tady v kufru, kde jsem měl vlastně odpadlou tady tuhle tu plíšovou, nebo já nevím, co to je, tady je zazora taková plíž, ať to nevře kufr. Takže to tam taky krásně sedne, i displeje. Jo, není to nic těžkého. Paradoxně tady tohle velký účko s tím menším jde líp nasadit jak to na čelním okně. Takže já vám děkuju za sledování tohoto videa. Doufám, že vám tenhle ten video návod pomohl a budu rád, když semka hodíte like, komentář, odběr a nezapomeňte na zvoneček. Teď se mějte pěkně. Čau.